Zase ty stejní lidé? Všichni se ptají, a budou na příští akci zase ti stejní? No nebudou. Na Smart Networku bych řekla, že to přímo garantujeme. A i kdyby se vám někdo zopakoval, tak je to v pořádku. Protože víte, proč je výhodné potkávat i ty stejné tváře? Protože si budujete tu důvěru a ten vztah. A hlavně on opakuje tu službu a i tu vaši službu slyší třeba pokaždé jinak. Vy někoho potkáte a slyšíte po šesté, řeknete, tyjo, tak to mě zajímá. No ale vy už ho vidíte po šesté. A on to říkal pokaždé stejně. Ale jenom vy jste jiní a třeba jste to jinak slyšeli. Ale co je hlavní, já některé lidi vídám 7 let. A mě to vůbec nevadí. Já se na ně těším, víte proč? My si pak pomáháme i jako přátelé, i v soukromém životě. Najednou potřebujete rychle třeba natočit video. A já během tohohle zařídím to, že budu natáčet video, ten stejný den mě jiná členka nalíčí, další mě nafotí a další mě tam třeba odveze. Takže choďte na networkingy a buďte nadšení z těch stejných tváří i z těch nových.